páry, ty páry. Žeš to? Vypadni! Vypadni, netoč mě, no. Ne? No to není lepší, co jsi mi tam dala? To nemůže být zase hrozné. Co jsi mi tam dala? Ježíš, pepřák. Normální pepřák, ne? Normální, vole. Co mám dělat? Co mám dělat? Zavolej někoho, ty vole. Koho? To neskutečně pálí. Ježíš. Fakt to neskutečně dělám se srandu. Vypadni. To bude dobré. Co? Tak si to umí. No. Co? Umíš si to s prchovým gelem. To není... Ježíš, to nemůže... Vypadni. Umíš si to. Vypadni, to není prank. Vypadni. Au, kdo pedal? Vypadni. Ježíšmarja. Co mám dělat? Se aspoň vysleč, ne? Já nevím, co mám dělat. Se vysleč a umíš si to. Vysleč se a umíš si to, Ježíš. A co asi dělám? Tak si vysleč ty tepláky. To už jsi byl, ne? Neskutečně. Paní, vyskytni to, prosím. Tady jsi na kokotá. Netoč mě. Mama, vyjdi do kamery. Běž už, prosím. Běž už. Tak jo, no. Že to lepší? Super. Proč jsi celý mokrý? Ne. Ježíš. Už v pohodě? Ješ? Ty do piče.